pro Jachyma Hrabovského bylo 4. září dnem obzvlášť svátečním. Stal se prvňáčkem a jako jeden ze 16 dětí bude navštěvovat první třídu s Montessori výukou. Tu ve Valašském Meziříčí otevírají na základní škole Masarykova. Já doufám, že rozjíždíme něco, co bude další léta pokračovat, a pokud tento první úvodní školní rok dopadne dobře, že budeme moct tu tradici rozvíjet leta další. Město rok a půl připravovalo tady ten projekt a dneska nám zasedlo do lavic 16 prvňáčků. Všem dětem, které dnes zasedly do školních lavic, bych chtěla popřát krásný školní rok, spoustu zážitků, skvělé kamarády, ať se jim prostě ve škole líbí, protože škola, to je základ života. Místostarostka nepřišla mezi děti s prázdnou. Každý prvňáček ve všech městem zřízených základních školách obdržel dárkový balíček se školními potřebami v hodnotě 500 korun. Do meziříčské Montessori třídy dojíždějí děti i z okolí. My jsme už byli na přednášce v Hranicích ohledně Montessori školy a velice nás zaujal ten program. Tak jsme chtěli zkusit něco nového pro našu holčičku. Ty děti si myslím, že by se mohly a měly se individuálně vyvíjet v tom, co je vlastně nejvíce baví, a myslím, že ten vývoj by se měl tohle školu maximálně podpořit. A jinak samozřejmě je to určitá změna ve vzdělávání těch dětí, která tady u nás ve městě chyběla. Co jsi dneska přinesl do školy? Aktovku a tam mám pouzdro a ještě tam mám něco. Na co se těšíš dneska ve škole? Na paní učitelku. Výuka ve třídě z Montessori prvky probíhá podle rámcového vzdělávacího programu, který je stejný jako ve standardní první třídě. Vyučování je doplněno používáním speciálních Montessori didaktických pomůcek s důrazem na individuální rozvoj každého dítěte. Tradiční zahájení školního roku proběhlo na základní škole Křižná, která je největší základní školou na území Valašského Meziříčí. U nás je to tradice, protože vždycky se snažíme, aby 9. ročníky pomohly začínajícím prvňáčkům, to znamená předávají medaile, uvádí je do svých tříd. Každý z deváťáků má na starosti svého prvňáčka a je jeho patronem po celý školní rok. Dnešní slavnostní den jim bude připomínat medaile na památku. Letos máme 3 první třídy, máme 61 žáků a jsme opravdu naprosto plní. Už bych řekla, že nemůžeme přijmout žádnou novou třídu, protože jsme na maximální kapacitě. Celkem ve Valašském Meziříči nastoupilo do prvních tříd téměř 270 dětí.